Vendula šmitke Kociánová, když syn přeroste otce. Když malýho dospívá, v různě stanoveném období dosáhne bodu, kdy přeroste svého otce. U vyspělých bytostí, kteří se s tím zde nepřišli mazat, to bývá velmi brzy, klidně i v předpubertálním období. Zřídka se stává, že i malý chlapeček svého tátu přerostl. Častěji se však stává, že tátu přeroste již dospělý muž. A pokud otec není dostatečně moudrý a dospělý, nastávají potíže. Král totiž nechce předat žezlo mladému princi. Jak přeroste? Hierarchicky se stává, že pan král je již star a předává své žezlo synovi v důsledku ubývajících sil a potřeby většího odpočinku od královských povinností. S velkou chutí se takto král své moci vzdává a předává své království. Co se ale stane, když král není schopen své království vést dostatečně odpovědně, syn to vidí a rozhodne se přezít odpovědnost? Král vyzve syna k boji. Začne válka. Otec syna začne ponižovat, dělat mu na schváli ničit jeho majetek, pomlouvat ji před ostatními, namlouvat si synovu ženu a chovat se jako malý rozmazlený zákeřný chlapec, který si chce na pískovišti uhájit právo na nejlepší bábovičku. Prosina je toto velmi vyčerpávající, protože vidí otcovi slabosti a přesto ví, že by se měl k němu jako ke králi chovat uctivě a zdvořile. Čím více však syn popírá svou sílu a velikost, tím více starý pan král bojuje, ponižuje a ubírá synovi sil. Co se musí stát? Otec vlastně po synovi chce, aby si vzal zpět svou sílu. Chce po synovi, aby si uhájil právo na království. Potřebuje skutečně uvidět synovu velikost, aby odevzdal korunu, Syn má možnost, dle míry zatrpklosti otce, vzít si svou sílu zpět několika způsoby. Za prvé, silou. Dojde s otcem ke krvačce, kdy sám otec nechová respekt k, respekt k synovi a chce jej udeřit první. Syn musí ukázat, že se nedá a položit otce na lopatky. Spacifikovat jej. Jako malého kluka, jako psa, kterého páníček podrží chvíli pod krkem, aby jej uznal za alfa samce. Syn tedy není útočník, ale pacifikátor. Za druhé, vnitřní silou. Vnitřní vztek e, jde použít jako štít, jako upevnění syna zevnitř. Navenek je projeven pouze pohledem a pevným postojem. Takový ten postoj, kdy se druhý rozklepe, aniž byste museli cokoliv udělat. Pevným rozhodným hlasem sdělit, že takto ne. Za třetí, odchodem. Pokud se na předchozí návrhy necítíte, zbalte si tašku a odejděte z otcova života. Neberte odpovědnost za něj ani za maminku, která se s ním rozhodla žít. Myslete na sebe a svou rodinu. Pro svou rodinu musíte být pevný a zdraví. Především však ještě doporučuji, abyste se začali zajímat o otců v život a pokusili se pochopit, co v dětství ho vedlo k tomu, že se dnes takto sám chová ke svým dětem. Neodcházejte jako oběť a chudáček. Odejděte jako někdo, kdo má soucit k otcovu chování, ale už ho odmítá respektovat. Takové to chápu, že máš předpoklady pro takové chování, ale nehodláš mi respektovat, tak odcházím. Vybudujte si nové království. Máte na to. Čím více budete otci ustupovat, tím horší to bude.